večer. Dovolte mi, abych vás jménem Ekumenické akademie a projektu Školy Alternativ přivítal na dnešním semináři, který nese název Co můžeme nového čekat nadnárodní korporace a my. Ta naše povídání dnes bude rozdělené do tří částí. V té první části bude mluvit ekonomický novinář Zbyněk Fiala o chystané smlouvě JEFTA, a která se projednává mezi Evropskou unií a Japonskem. Potom naváže Martina Novelková, aktivistka, která promluví o francouzském zákonu o odpovědnosti nadnárodních společností, a čímž vlastně uděláme takové rovnovážné vyvážení, na jedné straně tedy nějakou ofenzivu nadnárodních společností, a které se snaží znovu upevnit své postavení a posílit ho právě realizací takových mezinárodních smluv, jako je JEFTA, jako je TTIP, jako je CETA a další podobné smlouvy. A na druhé straně teda ten francouzský zákon, který se snaží být jakousi snahou o znovu nastolení státní suverenity v otázkách těch hospodářských ve vztahu právě k nadnárodním společnostem, které se často vyhýbají, často zneužívají svého velkého postavení, své síly, hrozí nátlakem, že stáhnou svoje investice a tak dále. To francouzský zákon se snaží být nějakou odpovědí na ně. Jak už jsem říkal, naše dnešní debata se koná v rámci projektu Škola Alternativ, který je finančně podpořen nadací Rozy Luxemburkové. Bych vás poprosil, jestli byste byli tak hodní a podepsali se mi tady, pokud chcete, můžete napsat svoje jméno, respektive svůj e-mail, abyste dostali potom informace o dalších pozvánkách. Pošlu vám takhle prezenční listinu, takhle začítme vás a pošlete ji prosím dál. A ta prezenční listina slouží k tomu, aby jsme dokázali, že se ta akce konala a peníze nám svěřené na tuto akci jsme nějak nespronevěřili, ale použili jsme přesně tak, jak bylo určeno. Tak, pokud zanecháte svůj e-mail, tak můžete dostat další materiály, včetně záznamu z dnešní debaty, který je pořizován jako konec konců na každé akci Školy Alternativ. Pokud v debatě nebudete chtít být natáčený, tak řekněte, a je to samozřejmě možné, protože to jsou důvody, proč člověk nechce být natočený na video, ale většinou se to nám to neděje, ale je to samozřejmě legitimní možnost. No a úplně na závěr, než předám slovo našim řečníkům, tak bych vás chtěl upozornit na dvě studie, dvě publikace, které Ekumenická akademie vydala v souvislosti s tímhle tématem. A tou první je Konec beztrestnosti nadnárodních korporací. To je publikace, která vlastně osvětluje do jisté míry to, o čem bude Martina mluvit, to znamená onen francouzský zákon, a přináší tam některé případové studie právě toho chování nadnárodních korporací, které vedlo k tomu, že tento zákon byl přijat. A ten druhý, který souvisí ve větší míře s tím, o čem bude mluvit Zbyněk Fiala, tak je, když korporace žalují státy a arbitrážní doložka ISDS odmítá zemřít a vrací se jako ICS, což je rozsáhlá studie, která popisuje systém mezinárodní arbitráže a toho, jak se lobbysté nadnárodní společnosti snaží propašovat tento systém pod změněným názvem, ale i do dalších mezinárodních smlouv, ať už tady JEFTA, nebo smlouva s Kanadou, nebo další smlouvy, které Evropská unie vyjednává. Obě dvě ty publikace jsou ke stažení na stránkách Ekumenické akademie, a pokud si je budete přát, tak jednak jsou tady k náhledu, a jednak pokud potom po skončení přijde za mnou, tak můžeme udělat poznámku k vašemu e-mailu a můžeme vám zaslat přímo na váš e-mail. Tak to je ode mě asi pro tuto chvíli všechno a já bych předal slovo Zbyňku Fialovi. OK, děkuju. Já jsem dostal téma, které, když se k němu dostane v neředěné podobě, přijde mu textu průměrný čtenář, tak do 45 minut umře, bude to taková nuda, to se nedá číst. Ale skrývá se zatím obrovské drama, které pochopitelně postřehnou specialisti, odborníci. A tak já vám to dám v té ředěné podobě, jak o tom informují určité studie. A
možná budeme překvapeni, co všechno se odehrává a co nám hrozí a čemu je potřeba udělat přítrž. To mé téma, tedy smlouva o ekonomickém partnerství s Japonskem mezi Evropskou unií a Japonskem, je jedna z mnoha takzvaných mega dohod, které se projednávají na různých úrovních. Bohužel tady nemáme projekce, bych vám to pustil na zeď, ale v zásadě víte určitě, že taky se vyjednávala smlouva mezi asijskou, rozsáhlou asijskou oblastí, která zahrňovala i část Jižní Ameriky a Spojenými státy. Tato smlouva nebyla dodržena dokonce, protože americký prezident Donald Trump má velice kritický náhled na podobná mezinárodní ujednání, což mu chválím, to myslím, že rozumné stanovisko. Podobně se vyjednávala další podobná smlouva mezi Evropskou unií a Spojenými státy, která byla dotažena také docela daleko. Zpočátku byla vyjednávána v utajení, pak se podařilo vyníst ven první pasáže toho, o čem se tam jednalo, zavládlo obrovské zděšení, začala se mobilizovat veřejnost a jedna z akcí, která má veřejnou dispozici, je Evropská občanská iniciativa, která nazbírala pod petici 3 miliony podpisů, obrovské množství. Sice to nepomohlo úplně k tomu, aby na to reagovala Evropská komise tak, jak by měla, to znamená, že by to brala jako podnět legislativního charakteru, který je povinna projednat, ale nicméně vlády to vnímaly jako velkou sílu a začaly být opatrné v tomto vyjednávání. No a naštěstí pak byl zvolen prezident Trump, který také dospěl k závěru, že ta smlouva je velice nevýhodná. On sám přispěl k tomu, že se znova projednává, či je ve fázi spíše zrušení smlouva, která je jenom na severní části amerického kontinentu, to je ta smlouva NAFTA mezi Spojenými státy, Mexikem a Kanadou. No a pak ještě nezávisle na tom se vyjednává zase smlouva o službách, která pokrývá oblast, jaká v těchto ostatních mega dohodách není úplně pokryta. Ta je pochopitelně taky velice nebezpečná. Ten hlavní problém, který byl spatřen u smlouvy TTIP, spočíval především v tom, že to dávalo obrovskou moc korporacím v té podobě, že korporace měly možnost žalovat státy v situaci, kdy měly pocit, že některá regulace nebo nějaké vládní opatření, připravovaný zákon nebo rozvíjet nějaké veřejné služby, ohrožuje jejich ziskovost. Což je docela komické, protože opačný nástroj, aby státy mohly říct si chování společnosti, začíná vytvářet perspektivu zhoršování veřejného blaha nebo poskytování služeb nebo vytváření podmínek pro naše občany, tak to tam není. A to byl problém, který byl asi u té smlouvy TTIP nejvýznamnější, i když tam byla spousta dalších věcí, které vypadaly taky hrozivě. Potom byl takový pokus vyjednat smlouvu mezi Evropskou unií a Kanadou, která byla trochu jiné situaci. Kanada je liberální země, je tam vláda levého středu, nesmírně sympatická. Některé provincie jako Quebec jsou pionýry sociálního podnikání a sociálních opatření, čili tam jako můžeme si od něj brát příklad. No ale celý ten problém je, že pochopitelně Kanada není moc, to je stejná kolonie jako my, je tam obrovský podíl amerického kapitálu a vnímalo se to jako, že nadnárodní korporace americké hledají další cestu, jak prosadit stejné principy a stejné příležitosti. V té kanadské smlouvě nebo v té smlouvě CETA už nebyl ten systém arbitráží úplně tak jednoduchý. V TTIP skutečně si měly firmy nadiktovat, kdo je bude zastupovat, a
každá něco a pak jednoho společného. Tam bylo jasné, že ty velké korporace mají daleko větší prostředky. Tady měl fungovat jakýsi tribunál, který by byl speciální tribunál pro řešení investičních sporů. Ale nicméně byl zase mimo rámec běžného soudnictví, to znamená, je to projev obrovské nedůvěry k právním státům, které tvoří jako Evropská unie, tak jistě Spojené státy a Kanada také. A byl tady vytvářen prostor pro větší sílu korporací, které se méně mohly ten proces daleko zrychlit, zúdernit a byl bez odvolání. CETA, smlouva, byla poměrně daleko dotažena, dokonce po velkých dramatických událostech, kdy se zdálo, že podepsána nebude, nakonec podepsána byla. Bránila se, poslední taková obrana byla v Belgii, přece se to podpisalo v Bruselu, tak v Belgii jedna valonská strana levicové orientace pokazovala všechny ty věci, které byly i v tom procesu občanské iniciativy evropské. Nicméně podepsáno to bylo, ale platnost to dosud nevstoupilo, nebo respektive vstoupilo ale podmíněnou platnost, protože řada vlád nakonec se rozhodla, že věc dá k Evropskému soudnímu dvoru, jestli to neodporuje ústavě. A ono to zcela určitě odporuje ústavě, protože ten arbitrážní mechanismus nebo ten soud a ta možnost, že korporace vstupují do regulatorního procesu jako subjekt, který je silnější než parlamenty, tak ta je evidentně protiústavní. Takže to je situace, která probíhá ještě, ta CETA tam to ještě neskončilo. No ale mezi tím se vyjednávalo tedy s Japonskem. S Japonskem ten impuls přišel zhruba ve stejnou době, kdy se začala vyjednávat TTIP. Bylo to na summitu Evropské unie roku 2012, kdy se na podzim, někdy v listopadu, dohodlo, že do toho Evropa půjde. Ono trochu lze pochopit snahu o iniciativu něco udělat, protože v té době hospodářství šlo znovu dolů a měli jsme za sebou jednu velkou krizi, vypadalo to, že ta krize bude velká a hledali se nějaké impulzy, ta představa byla, že třeba z té Asie se přijdou nějaké pozitivní impulzy a japonské technologicky nesmírně vyspělá země, čili to jsou všechno prvky, které při akademickém posuzování problému vystupují na té straně příležitostí. No ale ten mechanismus toho, jak to má fungovat, je zase na té straně hrozeb. A trvalo dlouho, to vyjednávání nikam nevedlo, protože se ukázalo, že jakmile se s ním půjde ven, s tím, co se vyjednalo, tak zase vzniknou protesty. Nakonec při dalším summitu, který to byl summit už společně s Japonskem, loni v červenci, vznikla politická dohoda, co tam může být a co tam nemůže být. V podstatě se dohodli na tom, že sporné věci, jako je právě to řešení investičních sporů, to znamená, jak to s těm arbitrážem a udělat, nebo s tím, tak to se odsune a bude se to řešit s tříletým odstupem od loňska, no tak roku 2020. A podobný problém tam byl s daty, s velkými daty, protože se ukázalo, že přístup, který Evropská komise zvolila toho roku 2012, tak ten vlastně byl ještě pravěký, kdy digitalizace zdaleka nepokročila tak daleko. A dneska se ukazuje, že velká data jsou největší hodnotou. To je nafta budoucnosti, bych to tak nazval. Že když se dostane k velkým datům, tak v podstatě ten má k dispozici obrovské zdroje. No a Japonsko je pochopitelně v tomhletom ohledu daleko pokročilejší. Japonsko, Čína, vůbec Asie daleko rychleji využívá těch dat, tak je tam menší pozornost tomu problému z hlediska bezpečnosti soukromí a zneužití takové koncentrace dat. Takže tento problém se vynořil
v loňském roce a byl odsunut. To neznamená, že do toho nemusíme spadnout, ale v tuto chvíli, jak si je plechovka odkopnuta kousíček dál po cestě. Nicméně řada věcí zůstala. Když se na to podíváme, na tu smlouvu, se jí říká JEFTA, ona by se měla asi, ta zkratka by měla vypadat jinak, protože je to smlouva o ekonomickém partnerství, je to širší a ono fakticky je to i o ekonomickém a politickém partnerství, protože to partnerství samo o sobě, první fáze, první jaksi tvár byl navázán minulosti a teď dostává širší a formálnější obsah. Ty vztahy jsou dlouhé a jsou hluboké. Proto se taky na loňském summitu přijala i společná rezoluce k Severní Koreji, kde se mluvilo o tom, že se musí přitvrdit k Severní Koreji a tak dále. Bylo vidět, že to je zase pod vlekem amerických zájmů v Ázii, čili tam Evropa trošičku tak, jak panáčkuje jinde, tak tady taky panáčkuje. A já osobně mám pocit, že řada ústupků Evropy, která je v této smlouvě, v té hospodářské oblasti, tak částečně nese na takovou tou obavou z amerického tlaku, nebo prostě tomu podlézání. Ale ta smlouva má několik takových klíčových témat. Jedna z nich jsou finanční služby. Finanční služby, to je strašně nebezpečná věc. Všichni si pamatujete, co se dělo, když se roku 2008 začaly hroutit velké americké banky. To celkové skóre velké finanční krize, málo kdo to ví, ukazuje, že ze stovky největších bank 3/4 dostali zásadní státní pomoc, aby přežili, tak by zkrachovali. Čili tady hrozilo zhroucení si toho finančního systému, ne, že by mi to vadilo. Existuje řada ekonomů, mezi něž se počítá Stiglitz, kteří byli přesvědčeni, kdyby se ty banky zhroutily, tak se světu pomůže, se rozpustí prostě naprosto absurdně nahromaděné, umělé, nafouknuté papírové finanční bohatství, které nemá žádnou reálnou hodnotu, nemá prostě proti sobě nic, čím by to bylo vyváženo, v případě, kdyby to chtěl někdo realizovat, je to jenom forma násilí a nátlaku. Je to určitá forma převahy, která je využitelná v obchodní jednání. No tak to se nestalo. Znáte jistě z Bible a z historie, že existovala období 7 let nebo delší, kdy se rušily dluhy. Prostě bylo možné dluh stupňovat jenom do určité míry a pak jak si ztrácel smysl. No tak Stiglitz byl přesvědčen, že tento okamžik mohl nastat při finančním konci světa roku 2008. Nestalo se to. Ale je strašně zajímavé, že když se podařilo ty finanční instituce zachránit, tak znova, jak si se v nich probudila ta chamtivost a drzost minulosti a víceméně požadují stejný režim, jaký vládl před krizí. A pokoušejí se tento režim vtělit právě do tohoto typu smluv, které vlastně obcházejí multilaterální ujednání. Všichni v civilizovaném světě jsou členy třeba Bretton Woodských institucí, ve kterých existuje regulatorní orgán. Jeden typ regulatorního orgánu je třeba Mezinárodní měnový fond, který se vyjadřuje ke svobodě pohybu kapitálu, protože to je strašně důležitá věc. Když se to uvolní moc, tak se hroutí státy a Mezinárodní měnový fond musí pomáhat. Pomáhat prostě, musí zasahovat, pomoc to není, ale musí zasahovat a je to velice dramatická záležitost. Ale to je něco, co, jak si se zdá, že teďka pomocí těchto všechna ta omezení, která vznikla, taková ta opatrnostní, tak mají být pomocí těchto mega smluv, mega dohod vlastně překonána režimem, ve kterém si ty korporace sami rozhodují, co považují za únosné. A například v té smlouvě JEFTA jsou formulace typu, že není možné omezit ani rozsah, ani charakter toků, že není možné stanovit strop pro velikost bank, nebo
vyjádřit nějaké žádoucí směry jejich činnosti nebo vytvořit omezení, která by byla vycházela z toho, co považuje stát žádoucí a tak dále. Tam se prostě likviduje jakákoliv pravomoc, jak regulatorních orgánů, tak ale i parlamentů a vlád, aby vytvářeli příslušné předpisy a nějak zasahovali do sféry, která se velice dramaticky vyvíjí a prostě můžeme překvapit v jiném směru. Tak tohle je jedno nebezpečí. Další nebezpečí tam je v oblasti služeb, veřejných služeb. Také tato smlouva JEFTA je budována na principu takzvaného negativního seznamu. To znamená, pokud se něco dohodne na začátku, že nebude privatizováno, dobře, domluvili jsme se, podepíšeme to a platí to, ale pro budoucna už nic novýho. Tady tím se končí. To znamená, když se vytvoří nějaká nová potřeba, nějaká nová představa, co mohlo být obsluhováno veřejným sektorem, tak nemá právo. Nemá právo. Musí to být privátní. To je taky neústavné. Zjevně. Já myslím, že na tomhle to taky zkrachuje, ale je neuvěřitelné, nevím, s čím, na co spoléhali, že tohle to by mohlo projít. Pak je tam strašně zajímavá oblast zemědělství. To zemědělství je zase něco, co je velice nebezpečné pro Japonsko. Otevření trhu. Podle jedné studie, kterou zpracovala London School of Economics, respektive její poradenská tam odnož LSE Enterprise, tak má vzrůst export, evropský export do Japonska, 4x během 16 let, během nějakého období. Nicméně 4x odstraní se celní překážky, zjednoduší se přístup na trh. No jo, ale Japonsko má strašně zajímavý systém. Japonsko, kdo se trochu o to zajímal, tak ví, že bylo jedním z pionýrů organického zemědělství. Z velmi dobrého důvodu. Tam totiž byly případy smrtelných otrav, rtutí a já nevím čím vším, což se vypouštělo někam do zálivu. A ukázalo se, že potraviny, které nevznikají na dohled v blízkosti u zemědělců, který vidím a vidím, co tam dělají, tak můžou být strašně nebezpečné. A tak tam vzniklo zemědělské družstevnictví organického charakteru, které je propojeno s odbytem, takže jsou odbytová družstva nebo podporují toho zemědělce. Ty systémy jsou uznali, je to lokální ekonomika, ekonomika lokální smyčky uzavřeného cyklu. Je drahá. Je drahá proto, protože oni chtějí, aby ty zemědělci to přežili a nemají zájem o ty lacené potraviny. Třeba na ostrově Hokkaido, není to všude. Nemají zájem o ty lacené potraviny, o kterých nevědí, co to je. Takže tohle to by bylo pochopitelně narušeno. Protože ten nával těch lacinných potravin z Evropy, které nejsou tak špatné, by byl tak velký, že by se tenhle ten systém zhroutil. Já si myslím, že my bychom měli spíše jejich systém převzít, než aby jsme jim ho ničili. Čili to je jaksi negativní působení Evropy. Druhá věc je, že v Japonsku se moc nevzrušil nad GMO a nad glyfosátem a prostě nad používáním kdejakých preparátů. A je to tam ještě horší než ve Spojených státech. Ve Spojených státech je taky zakázáno deklarovat, že bylo použito GMO. To si by mohli ty producenti, že by to jaksi omezovalo přístup na trh emotivně, a přitom to není podložený nějakým rizikem. A vedle toho ještě Japonci převzali takový americký model, který vypadá racionálně na první pohled. V Evropě platí princip předběžné opatrnosti. Vidíme riziko, jsme opatrní, nedovolíme, dokud nezjistíme, že to riziko není. V Americe je takzvaný princip solidní vědy, tomu říkají. No solidní věda je taková, která vám definitivně řekne, že to škodí. A do té doby, dokud nemáte nespochybnitelný doklad, poslední a ve vědě není nic definitivního, to je žertovný, tohle ta solidní věda. No tak kouření je zdravý a glyfosáty jako zvyšou vitalitu starců. Že? Takže to je
To je prostě odlišná kultura. Tam se to nesešlo. No a pak je tam obrovské riziko, které taky z našeho pohledu třeba se nám může zdát jaksi vzdálené, ale Japonsko je největší světový dovozce dřeva a jsou tam nejhorší, prakticky žádné, nebo nejbezubější zákony na ochranu před nelegálním kácením. A já jsem viděl vliv tohoto zákona, jsme točili v Tasmánii pralesy, nejstarší pralesy, které jsou na této planetě, a tam se kácelo a vytvářely se tam plantáže pro prostě výrobu štěpky, dřevo prostě nějaký energetický, a ty obrovský stromy nádherný, které měly pařez, je tam opravdu mohl zaparkovat autobus. A je to jeden z filmů, který se v televizi chytil, tak se třikrát, čtyřikrát ročně promítá, už asi 10 let nebo 15. Tak tam přecházíme po těch pařezech, lesem, který byl spálený napalmem, ani to k něčem, jenom jako území. A tam prostě se produkuje dřevo na štěpku, která se vozí do Japonska, je to ono, se to vyplácí. Takže tohleto riziko tam je. Evropská komise si nechala udělat prověrku, posudek udržitelnosti té smlouvy u RSI, kterým jsem to říkal. V čem je to riziko vývozu třeba do Japonska? Jsem to nepochopil. V čem spočívá riziko vývozu třeba do Japonska? Jsem to nepochopil. No, že se my bychom měli spíš působit na to, aby se tato oblast regulovala a aby nelegální. Nejde o to, že se vyváží. Já jsem neřekl nelegální. Oni nekontrolují legalitu. Respektive ta legalita, to je věc, která je tam dobrovolná. Oni žádají společnosti, aby vykazovali, že to je legální, ale není to trest, nemusí to udělat. Když to neudělají, nic se nestane. A proč by to dělali? A oni to nedělají. Dobře, ale v čem to hrožuje? A my to podpoříme smlouvu a my se budeme tvářit, že je to v pořádku, my to sledujeme. Ale tohle to jaksi jde mimo naši pozornost. Takže když tady někdo bude drancovat lesy v Rusku, tak taky to bude pravděpodobně jedno. A jestliže budeme v tomhletom režimu, kde korporace nakonec určují, co se může a co se nemůže, to znamená, když to procházelo, tak jako proč chcete zhoršovat podmínky, no tak to je zoufalá situace. Já se na to dívám jako ten, kdo si myslí, že by se měli lesy chránit, protože je to součást ochrany klimatu, že to je něco, co může se to odehrávat na druhém konci planety, ale nás to postihne. A postihne nás to dvojím způsobem. Jeden bude, že prostě se zhorší podmínky celkově a druhý. My to přece nemusíme vyvážet. Ale naběhnou nám se uprchlíci klimatičtí například. Jako těch důsledků je spousta. Já vím, ale my to přece nemusíme vyvážet to dřevo, pokud je ale nevýhodné. My navážeme smlouvu, která to umožňuje. To znamená, my jsme spoluviníci, my jsme spolupachatelé. My budeme dělat zeď. A je tam ještě jedna věc, že ty palice se drancují tímto způsobem. Jo, a pro potřebu japonských zíraců, když to řeknu velice hrubě, jo. A to tady bychom se ocitli my, když u nich to může být, proč ne u nás. Řekli by, že jim bereme zisk a plaťte teda. Protože u nás jsou předpisy, existují zásady prostě pěstování lesa, žádný dělcování nemůže rastat. Takhle, národní právo je na to. Tak to je právě, že ta smlouva vytváří nový režim. Vedle běžného legálního režimu je ještě režim řešení investičních sporů. A ten režim investičních sporů nejde přes soud. Ten jde přes zvláštní instituci, která nepodléhá parlamentu a národní legislativě a národní. A není odvolání. Tam padne my nevíme, jaký rozhodnutí tam padne, ale je konečný. A jestliže jsme jednou podepsali smlouvu, kde to je možné. A jestliže se stát postaví hlavu, jo, takže se nemusí rozhodnout. No, tady jde o věci, že bych měli odlišit. Za prvé zacházení asi uvnitř státu, za druhé zacházení asi v cizích státech. Jestli to chápu správně, tak Japonci možná ty svoje lesy si chrání. Ale je úplně jedno japonskému státu, co jejich firmy dělají v zahraničí. Tím pádem, když my uzavřeme smlouvu s Japonskem, tak možná nám zůstane právo chránit si naše lesy, tak jako si je chrání Japonci, ale vzdáme se práva dohlížet na firmy, co u nás podnikají, co dělají s lesy mimo naše území.
Takže možná, že neohrozíme přímo naše lesy, ale zavážeme se napříště dovolovat každý, kdo něco u nás obchoduje, aby beztrestně a i bez toho, že by se to od ní zveřejňovalo a věděli to zákazníci, získává dřevo kdekoliv jinde, v Africe, v Austrálii, na Nové Guineji, v Jižní Asii, v Jižní Americe, jakýmkoliv způsobem, na úkor čehokoliv, co následně dopadne na nás třeba v klimatické změně. Dobře, ale ta smlouva se týká prostě mezi Evropskou unií a Japonskem, nikoliv mezi Japonskem a Jižní Amerikou nebo a tak dále. No a my si to tady chráníme, japonské firmy se nepustíme, aby nám tady těžili dřevo, no a tím to hasne. Ne, my nemůžeme podepsat smlouvu se zemí, která se bude chovat v rozporu s našimi hodnotami. Na základě té smlouvy. To je nesmysl prostě. No, to bychom byli blázni. Mně je to jedno, co oni si myslí. Jo. My máme právo podepsat nebo nepodepsat. Já říkám, kdybychom to podepisovat neměli. Jako v tom je ta naše možnost. Nemůžeme je ovlivnit. Já neznám, že klima je prostě globální věc, to neuzavřete do hranic. To, co se děje na druhé straně planety, nás ovlivňuje. Tímhle to nevyřešíte. My si budeme chránit ty naše lesíčky tady. A dokonce i z hlediska těch našich lesů nebo aspoň naší ekonomiky, když my se zavážeme, že nebudeme bránit firmám, co drancují nějaké pralesy k zahraničí, dovážet dřevo k nám, tak ty firmy tím, že mají levný zdroj dřeva nevyčerpatelný, zdánlivě nevyčerpatelný v těch pralesích, zrujnují všechny firmy naše, které podnikají u nás v rámci našich regulací. Měla by se Laďka zhledat, ne, čili je tam, já myslím, že se vyčerpal ten základní okruh problémů, kdyby, nechte to, počkejte, nezlobte se, nemůžeme furt jako víc, byle jenom na jedno téma, když tak popřes vám si potom. Je tady ještě další téma. Já jsem o tom sepsal něco, co bude vyset někde asi na tom webu a vedle toho jsou tam odkazy, kde si můžete podívat přímo jak na tu smlouvu, tak na tu studii LSI, tak na studii frakce zelených v Evropském parlamentu. Do češtiny to trošičku zpracovala Katka. Je to takový jako povrchně, ale je to tam, je to použitelný. A co tam ještě ukazuje? Prostě máte tam nějaký zdroje, kdybyste opravdu chtěli do hloubky, tak ta možnost tam je, tak se na to podívejte. Ale všichni kritici, kteří si všímali tohoto tématu, tak byli zděšeni, že by Evropa přistoupila na to, že bude spoluviníkem ve věci, která je dneska mimořádně citlivá. To je všechno, co bych řekl. Je v těch.